třetí třetině jsme se dostali do vedení 3-2. A moc často se nestává, že by Boleslav ten závěr takto ztratila, dostala 4 góly a nakonec prohrála 3-6. Určitě máš pravdu, no. Většinou to bývá naopak, že to otáčíme případně a vyšujeme skóre. Dneska nám to, dá se říct, během dvou střídání otočili, což je určitě novinka a to se nesmí stávat každopádně. Boleslavská tvrz, tady městská sportovní hala, padla po 3 letech. Po 3 letech nemáme ze superligového zápasu ani bod, ale navzdory tomu tady bylo 620 diváků. Skvělá návštěva, nejlepší boleslavská v sezóně, tak jak si viděl to utkání z tohohle pohledu? Jo, určitě musím divákům poděkovat, že přišli. Nějak jsme to očekávali, byl to šláger, jak říkáš. Bohužel jsme nepotvrdili to, že bychom měli vyhrát a diváky jsme tím nepotěšili určitě. Teď nastává reprezentační přestávka, takže je to ideální čas vyléčit šrámy, dostat se zpátky na vítěznou vlnu. Určitě, každopádně už vidím Vokyho, jak se připravuje ten svůj plán a těch 14 dní bude hodně bolet, si myslím, takže čas na nabrání sil tady určitě bude. Díky za rozhovor, ať nabereš síly co nejvíc. Díky moc.